Hledej šmudlo. Našli jste to. Cože? Říká, že to našli, ale Bůh ví, co to bylo. Dokáže to. Přijde mi to dost divergentní. Jsme divergentní. Přesně. Cože? Že jsou divergentní. Na začátku jsme se přece domluvili, že to násilí rozhodně trpět nebudeme. Cože? Že se přestanete sekat. Osobně ručím za to, že už se to nebude opakovat. Divergence, arogance, elegance, ale hlavně rezistence. V neděli večír.